Čau lidi, vítejte u dalšího videa tady. Adria. Čau lidi, vítejte u dalšího videa tady Adrian a dneska Čau lidi, vítejte u dalšího videa tady. Adrian pro tebe dneska takhle a já jsem prostě dával nějaký klipy a já jsem to vlastně poslal kamošovi a on mi to celý montáž udělal, že budem hodnotit, takže jdeme na první video. Jako 3 z 10, no. Toto si pamatuju, jak jsem mu to vzal a utekl a pak jsem to zabil. To se mi líbí, takže tak 4,5. To se mi líbilo z 10 z 10. Fin. Beru zpátky 9,5, 10 z 10. Toto se mi opravdu, jak jsem toto hrál, tak toto se mi opravdu lidi povedlo. Dobře si mě zabil. To se mi fakt povedlo. Já jsem to poslal kamarádovi a on mi to udělal takhle. Fin. 10 z 10 se mi fakt povedlo. Tady jsem vlastně hrál s kamošem, prostě na TikToku mi prostě napsal, že no tak pokud může se mnou hrát, já jsem řekl, že klidně, že to natočíme, natočil jsem to, hráli jsme, takže tady vám to ukážu. No, teď se vám ta... Gyros. No jako to se mi moc nepovedlo, ale jinak taky dobrý. To love, make out the love to baby. We like love to baby. Don't make a lot of it tonight. Don't love, make out the love to crazy. Put out the fidget perfect. Up. To se mi taky povedlo docela. 8 z 10. Tady to je velice dája, takže lidi. Je úplně což jsem mu dal dobrou. To je vlastně to stejné, ale nevadí. Čeká komita flolo,
lo. 8 z 10. To je docela dobrý lidi a byl bych rád, kdybyste mi dali zvoneček, odběr a odběrali byste to a posílali ty videa dál svým třeba svým kamošům, rozhodně by to pomohlo a ty videa dělám jenom kvůli vám lidi. Metro od rána, koka, marihuana, to si je cvičená Praha, inspirace mi furt dává. No jako to je dobré docela, no. Jako to bylo 9 z 10. Co mám dolit? Jo, tady je můj locker, jsem ukazoval. Jo, buď Salor, to je docela Call of Duty nebo Funko. A tady chce a já žil. To je docela dobrý. Co mrbetaj, co mrbetaj, si karabandaj, co mrbetaj kafe, co mrbetaj, co mrbetaj, that's my life, that's my life, co mrbetaj, co mrbetaj, put a mrbetaj, fat a mrbetaj, crazy, mrbetaj, mrbetaj, so not surprise, yeah, ooh, don't you love it, you. Dominant, sobre watching, turbantai, dominant cafe, turbantai, dominant button, that's my life, that's my life, yeah, life. Dominant, this is the city, protože ta písnička se mi moc líbí. Bala. Bala. To je zabitý. Šlak. Bula asa akbana çekmem. Bacır patır bacır data. This is the jo. Vidíte ty zbraně? To jsem našel všechno. Kabau vesel, kabau pedo vesel do, kabau vesel ko, jaru do pedo vesel so. No, to byl můj dřív počítač. No ty hrajou vlastně na tom. Na televizi. Káva. Jo lidi, toto video opravdu, pokud byste chtěli tu mapu, napište mi do komentáře mapa. Napište mi do komentářů mapa a já vám tu mapu pošlu. No vidíte, to vám pošlu, pokud napište do komentáře mapa. Mám YouTube, jmenuji se tam MG Adrian. Tak. Zde se 10.
No a to je vše. Takže to bylo moje. A pokud byste chtěli vidět takový další, a teď co vám ukážu ještě jeden, takže chvilku vydržte. Tak jsme tady. Tady jsem natáčel, takže dívejte. Tady vám něco ukážu, pokud to najdu. Ne, to není ono, počkejte. To je 2000. To taky není ono. Taky není ono. To taky není ono. To jsem vám ukazoval. Jděte tady. To jsem hrál na počítači. Toto jsem ještě hrál na počítači, lidi. Takže prozatím čau, mějte se a dejte odběr, like, takže. Pa, pa.